Ano, halo, ústředno, chci objednat hovor na účet volaného do zámoří, New Yorkské číslo. Co? Ne, nebo kladejte! Sakra! Jaké číslo voláte, prosím? A, díky bohu. 212-555-1979. Zvedni konečně ten telefon, ty mizernej žroute sobího sejra. Zvedni to. Zvedni to, Tommy. Tu černou věc na psacím stole. Dělej, Tommy. Chceš ještě náš upslo, ne? Rozkopu ti ten tlustej zadek! Hoku! Hoku! Líbí se ti v Itálii? Jo. Ano. I mně se Řím navždy zapsal do srdíčka. Tady jsem prvně někoho uškrtil holýma rukama. Komunistického politika. Náš George, měkké srdce. Bože, toho komunismu je škoda. Rudé ohrožení. Lidé se báli. CIA měla respekt a já si každou noc užíval. Pouč ho, Snickersi. Dobrá zpráva, Hawku. Mayflowerové změnili plán. Ten Vatikán uděláš už dnes v noci. O ne, to není vhodná doba, je to moc špatný plán, nemám všechny potřebné vybavení a pak mám rande. Drapák, cyklistická láhev, kapesní udice, olivový olej, 100 známek. Ty bejku, to teda bude rande. Co 12-letou whisky? Snickers si sežeň mu ty věci. No, je něco jiného hrát si naschovávanou s těmi směšnými lidmi od Mayflowerů, protože my neprohráváme. Už k snídani odpalujeme raketoplány, takže ty a tvůj přítel Tommy nebudete víc než jedno hůbka před večeří. Čau. Hej, dětku! Jo, ty! Zkus sem přijít bez ty tvý armády skautíku a já ti rozkopu tvůj ústředně výzvěný zadek, že budeš mít každou půlku jinde! Dej pozor na modrý drát. Hej, pane.